Dobrý den, Davide, já bych vás ráda přivítala na dětském filmovém a televizním festivalu Otty Hoffmana v Ostrově. Dobrý den všem. Moje otázka bude hned k vašemu filmu, teda k vašemu, ve kterém vy hrajete. Diváci ho neviděli, někteří. Pojďte nám připomenout, o čem vlastně film Letní škola je. Tak Letní škola 2001 je vlastně filmu o vietnamské komunitě na přelomu milénia, což znamená, že na konci 90. leta a na začátku 2000 lety příběh je o rodině, Kienovi teda, a všechno bylo kolem toho rodinu a jak oni chodí do letní školy na doučování. A dotýká se to i vás osobně, jak vlastně vy dlouho jste u nás v České republice? Já jsem tady v České republice 10 let, takže víceméně mám podobný příběh, jakoby postava Kiena, akorát, že on přiletěl do Česka později, ale my máme fakt podobný příběh a cítím se jakoby v tom postavu, jsem sama sebe. Děkuju. A pan režisér vlastně je také vietnamské národnosti. Byl tam vůbec někdo z českých herců nebo z českých ve štábu někdo? Někdo z naší republiky? Ve štábu jsou hodně, teda, kromě pan režisér, tak štábu byl všichni Češi a i ve filmu hrál třeba paní reportářka, je taky Češka, takže mám pocit, že ano, je dost lidí. Perfektní. A byla to vaše první role? Ano, je to moje první vůbec zkušenosti s herectvím, tenhle film. A jak jsi teda dostal k této roli nebo vůbec do toho filmu? Jo, tak takzvaně tady říkám, je to street casting anebo facebooková casting, což znamená, že oni zkoušejí na různé sociální sítě, třeba Facebooku, Instagram, postovat castingo, že potřebují herec vietnamského původu, takže právě tím jsem viděl, anebo věděl a přihlásil a dostal jsem k tomu, že udělám toho. Skvěle. A když teda film byl dokončen, viděl jste ho, jak jste byl spokojený vidět se takhle sám poprvé v televizi? Já jsem velice spokojený s filmem. Já si myslím, že ten film udělal dobrá práce, zobrazení prostě čas vietnamské komunitě, abych to věděl jakoby všichni, aby jsme otevření a aby mezi náma nejsou žádnou prostě hranice. Perfektně, já vám moc děkuju za rozhovor a budeme se těšit třeba na další filmy. Děkuji a zatím ještě nemám, akorát budu rád a budu se těšit na další role. Děkuji vám. Taky děkuji.